Takže ještě jednou dobrý večer, já vás tady vítám svým jménem, jmenuje Honza Březina a zároveň vás tady vítám jménem společnosti iCetos, která pomáhá vzniku těchto webinářů a díky nim tady dneska spolu sedíme. A jak vidíte, dnešní téma na krásné datum 5.5. je tipy a triky pro iOS. Rád bych tuhletu věc udělal co nejvíc interaktivní, což znamená, každý z nás asi nějaké věci z iOS zná, nějaké věci nezná, takže pokud máte na něco svůj názor, jinou zkušenost, jiný feedl, klidně ho napište do chatu, pokud máte jakýkoliv dotaz týkající se toho, o čem budu zrovna mluvit, případně čehokoliv jiného, co se týká iOS, tak zase okamžitě mi to napište do chatu a já se budu snažit průběžně reagovat a směřovat ten webinář tak, aby jsme zodpověděli co nejvíce vašich dotazů. Takže já si tady vezmu iPad, budeme prezentovat z iPadu Air z aktuální verze systému 7.1.1. To znamená, pokud máte jinou verzi iOS, tak počítejte s tím, že některé věci mohou být trošičku jiná. A zároveň, pokud máte iPhone, tak některé věci jsou jinak, protože iOS je v řadě věcí přizpůsobený, co se týče uživatelského rozhraní tomu, co mu nabízí plocha displeje, jakým způsobem se to zařízení drží a jakým způsobem se ovládá. Což znamená, v případě iPhoneu se vývojáři snažili o to, aby bylo maximálně snadné ovládání jedním prstem. V případě iPadu se očekává, že držíte ten iPad obou ruč a tudíž to ovládání je často přizpůsobeno tomu, že ovládáte dvěma prsty nebo jednou rukou držíte a druhou ruku máte k dispozici na gesta. Takže pro úplný začátek já bych asi začal s několika typy pro práci s virtuální klávesnicí, protože když dělám kurzy nebo často nějakým způsobem komunikuji s lidmi, kteří pracují s iOS, tak ty nejčastější problémy se týkají právě vkládání textů a práce s češtinou, s klávesnicí a podobně. Což znamená, ten absolutní základ, který jste možná objevili, možná ne, virtuální klávesnice v systému může mít několik podob, je na vývojáři dané aplikace, aby si zvolil klávesnici, která je nejvhodnější pro uspořádání jeho aplikace, takže těch možností je celá řada. A tady vidíte to základní uspořádání v případě iPadu s tím, že když tu klávesnici chytnete dvěma palci a odtáhnete od sebe, tak se může takhle zminimalizovat pro snadné ovládání dvěma palci. To znamená taková ta SMS-ková generace, která všechno píše dvěma palci, tak může snadno ovládat tu klávesnici v této rozložené podobě, zase dvěma palci k sobě. Klávesnici spojíte do té jedné podoby. To je takový jednoduchý trik pro snadnější ovládání na iPadu. Na iPhoneu tahle možnost není, protože ten displej je tak malý, že byste tam ty tlačítka asi netrafili, ale může se hodit. Další věc, kterou se hodně bojuje a často bojuje, je zadávání diakritiky. Protože bohužel Cupertino asi úplně jako nepřemýšleli nad národy, které používají něco víc než klasický rodilý Američan, takže ta klávesnice nemá tu řadu těch horních znaků, která by samozřejmě zakrývala další část displeje, takže si musíme nějak poradit. Principiálně na iPadu jsou tři možnosti, jak psát diakritiku. Ta nejpřímočařejší a z mého pohledu nejméně pohodlná je, že napíšu znak a po něm napíšu diakritiku, to znamená háček nebo čárku, nebo ten symbol, který chci udělat, což je bohužel přesně obráceně, než co my jsme zvyklí na klasické počítačové klávesnici, kde když už píšeme tu diakritiku samostatně, tak píšeme nejdřív to diakritické znamínko, až potom ten znak.
Znám několik lidí, kteří se tomu přivykli a používají to poměrně rychle. Mně osobně třeba tahle varianta vůbec nevyhovuje. Takže druhá možnost je, že přidržím prst na tlačítku, objeví se mi všechny diakritické varianty a já si dojedu prstem na ten znak, který chci používat. Což znamená, tady vidíte, že teď mám zapnutou anglickou klávesnici, takže jsou k dispozici přehlásky a speciální znaky ze severských jazyků. Když si pomocí té zeměkoule přepnu na češtinu, tak teď tady budu mít kontextově s čárkou, s kroužkem s čárkou a můžu psát diakritiku. Tohle je pohodlné, zejména v okamžiku, kdy kombinujete víc jazyků a nebaví vás přepínat různé klávesnice, takže mám k dispozici jak českou diakritiku, tak třeba německé přehlásky, ale docela to zdržuje. Což znamená, nejrychlejší způsob na iPadu, který bohužel nefunguje na iPhoneu, je rychlé swipenutí, což znamená, položím prst na tlačítko a swipenu směrem nahoru nebo šikmo doprava a tím napíšu dlouhé E, Ž, U s čárkou, U s kroužkem je šikmo a tak dále, Č a tak dále. Což znamená, touto cestou asi nejrychleji dokážu psát diakritiku, pokud budu psát na té softwarové klávesnici. Máme tady první dotaz, za to jsem velice vděčný, čím víc budete mít dotazů, tím budu určitě radši. Takže máme tady otázku, existuje nějaký software, který by řešil zadávání vlastní softwarové klávesnice? Ano, systém umožňuje vytváření vlastních klávesnic, konec konců, když si budete nahrávat nejrůznější emotikony a podobné obrázky, tak se dají vytvořit jako další z klávesnic, kterou si přidáte v nastavení jazyků, nebo ta aplikace sama přidá do seznamu jazyků. Takže potenciálně tahle ta možnost je. Bohužel tyhle ty klávesnice neumožňují měnit rozložení kláves, což znamená, nepřibude vám tam ta další řada, která by pro nás, jakožto pro Čechy, byla nejpraktičtější. Takže úplná svoboda tam rozhodně není. Další věc, řešení, které tady správně navrhuje Radek, pokud píšete delší texty, tak je nejjednodušší použít hardwareovou klávesnici, s čímž absolutně souhlasím. Já osobně jsem zvolil to řešení, že používám klasickou bezdrátovou bluetoothovou klávesnici od Apple, znamená tak, jak ji znáte od Maca. Tuhle tu jsem kdysi koupil v Macovi mini. Je to opravdu ta klávesnice, kterou znáte. S tím, že k ní jsem koupil něco, co se jmenuje Incase Origami. Je to takové to pouzdro, které jednak můžete složit a ohnout, s tím, že pak slouží jako opěrka pro iPad, nebo pro iPhone, nebo iPad na šířku, nebo iPad na výšku. A přes Bluetooth spojím klávesnici s tím, že ta klávesnice podle toho, jak mám nastavenou softwarovou klávesnici, bude fungovat i ta hardwareová. Což znamená, když si pomocí tlačítka nastavím anglickou klávesnici, co vidím na tom mezerunku, tak teď mi hardwareová klávesnice píše jako anglická. Když znova ťuknu, přepnu se na německou, tak v tomto okamžiku mi ta klávesnice bude psát jako německá. S tím, že tady je trošičku problém, protože řada hardwareových klávesnic neumožňuje tohleto přepínání, takže u Apple klávesnic je to například vyřešeno tak, že když zmáčknete tlačítko Eject, tak se vám vysune softwarová klávesnice, vy na ní můžete napsat to, co potřebujete, nebo třeba přepnout jazyk a v okamžiku, kdy znova zmáčknete tlačítko Eject, tak se ta softwarová klávesnice zasune a píšete klasicky na té hardwareové klávesnici. Další možnost, která existuje, co se týče vkládání textu, je dictation, což znamená diktování, které bohužel není k dispozici pro všechny jazyky. Například pro češtinu není k dispozici, ale když mám zapnutou anglickou klávesnici, což teď zrovna mám, tak vidíte, že vedle mezerníku se objevil symbol mikrofonu,
A já když zmáčknu ten mikrofon, hello, how are you, a nadiktuji nějaký text, tak on se pokusí ten text přeložit. Tak koukám, že jsem tam zrovna neměl anglickou klávesnici, o to je to zábavnější a zajímavější. A mám tu možnost tímto způsobem ediktovat text v tom daném jazyce za předpokladu, že jsem připojený k internetu, protože na to rozpoznávání řeči se používá technologie Siri, co znamená rozpoznávání na serverech Apple. Tak máme tady další dotaz. Jak jsou na tom s podporou češtiny externí klávesnice? Tady absolutně není žádný problém, protože to, jak se bude číst ta hardwareová klávesnice, záleží na tom, jak mám nastavenou tu softwarovou, což znamená, pokud budu mít softwarovou klávesnici nastavenou na češtinu, tak mi hardwareová klávesnice bude fungovat jako česká bez ohledu na to, jak byla vytvořena. To znamená, třeba ta klávesnice, kterou mám já tady, je z Velké Británie, nemá české popisky, přesto bez problémů funguje jako česká klávesnice v okamžiku, kdy tu češtinu mám zapnutou. Čím se mimochodem dostáváme k té otázce, kde vlastně se ty klávesnice aktivují a zapínají. Takže když půjdete do nastavení, půjdete do položky obecné, tak na konci mám položku klávesnice, nebo tačka na konci, kde vidím nastavení automatických korektur a podobných věcí. A zhruba uprostřed máte položku klávesnice, kde mám nastavené ty jazyky, které mám zapnuté. Pomocí přidat klávesnici si můžu přidat třeba takovou pěknou bolivijskou klávesnici, ta mi celý život chyběla, a naopak smažu svajtnutím německou klávesnici, protože už mě přestala bavit. To znamená, teď v tomto okamžiku mám k dispozici českou, anglickou a bolivijskou klávesnici, takže pokud si vás někdo chcete psát bolivijské texty, super záležitost, iOS vám určitě, určitě vyjde vstříc. To znamená, s hardwareovými klávesnicemi není problém, u nových zařízení je podpora Bluetoothu 4, což znamená velmi nízkou spotřebu. Já musím říct, že klávesnici používám celkem hojně, a na ty dvě tuškové baterky, které jsou v té hardwareové klávesnici od Apple, vydržím několik měsíců bez problémového fungování. A na spotřebě iPadu jako takového to použití té klávesnice takřka nevidím, takže si můžete všimnout, že Bluetooth mám trvale zapnutý. Používám celou řadu Bluetoothových zařízení, které k němu průběžně připojuji. Takže hardwareové klávesnice se nemusíte bát a můžete vybrat takovou klávesnici, která vám vyhovuje. Pro mě ta Apple má tu obrovskou výhodu, že má stejné rozložení, stejnou velikost kláves, jako jsem zvyklý na počítači, což znamená, velmi pohodlně se mi píše všemi deseti. Někomu může víc vyhovovat klávesnice třeba ve tvaru toho iPadu, že zároveň funguje jako case a celé je to menší a přenosnější. Tam pro mě trošičku problém jsou ty kondenzované klávesy, ale všechno je to otázka zvyku a toho, jakým způsobem jste se naučili s těmi věcmi pracovat. Což znamená, klávesnice jsou v pořádku a nemusí se zase těch hardwareů klávesnic bát. Výhoda hardwareové klávesnice z mého pohledu je, že pokud budete pracovat s nějakým delším textem, tak se můžete velice snadno dostat označování textu a podobným záležitostem, což přece jenom s tím dotykovým displejem je trošičku náročnější. Takže já, když chci vybrat konkrétní slovo, tak přidržím prst, musím si najít začátek toho slova, s tím řeknu vybrat a teď vlastně označuji, což je někdy zejména třeba, když člověk jde nebo něco podobného, přece jenom poměrně pracné. U těch hardwareových klávesnic fungují klávesové zkratky tak, jak jste zvyklí z počítače. Což znamená, dojedete pomocí šipek na místo, kde chcete začít, přidržíte shift, šipkami se posunete někam a potom můžete použít klávesové zkratky jako Command C, Command V,
Command X a tak dále, což znamená, to psaní na těch klávesnicích je hodně podobné práci na počítači a člověk si tomu velice, velice rychle zvykne a je to velmi, velmi příjemná záležitost. Když už tady máme tu označenou část textu, tak vidíte, že s označeným textem jde dělat spoustu věcí, kromě těch standardních věcí týkajících se stránky, což znamená vyjmout, kopírovat, vložit, smazat, je tady i možnost nahradit, což znamená nahrazuji jeden text jiným textem, to je ještě poměrně normálka. Definovat je možnost najít dané slovo ve výkladovém slovníku, což znamená, když si vlezu do zprávy a řeknu si, které jazyky chci stáhnout, tak tady vidíte ty jednotlivé slovníky, které jsou k dispozici. Zase bohužel tam není čeština, ale pokud bychom vybrali nějaké slovo, které v tom slovníku najdeme, jako je třeba iPad, tak dostanu definici toho daného slova. Tady vidíte, že ta definice dokonce byla k dispozici v češtině v okamžiku, kdy kliknu na hledat na webu, tak se mi dané slovo vyhledá vyhledávačem, takže zase mám možnost docela hezky pracovat a rozšiřovat si své znalosti. A další možnosti už se tady týkají toho samotného programu Pages, ale jako poslední položku tady mám předčítat, což je záležitost, která se týká funkce VoiceOver, která je primárně určená pro nevidomé, ale můžete ji používat i vy, pokud si ji zapnete, což si ukážeme za chvilku. A když vyberu nějaký třeba odstavec a řeknu číst. Před pár dny společnost Adobe představila dlouho očekávaný produkt Adobe Lightstorm mobile. Tak slyšíte, že to předčítání v češtině tady v tom případě je překvapivě dobré. Až na nějaké názvy a jména, která samozřejmě to pomolí, tak to předčítání je velmi dobré a funguje velice příjemně, takže se dá používat například v autě, když si označíte celou stránku nebo několik stránek v nějaké knížce v iBooks, tak si ji můžete nechat přečítat a funguje to velmi, velmi příjemně. A když se podíváme do nastavení, kde se takováhle věc pouští, tak je to zase v sekci obecného nastavení. A tady máme možnost zpřístupnění. A ve zpřístupnění tady máme přečíst výběr. To znamená, zapnete tu funkci, vyberete si hlas, který vám vyhovuje, to znamená vybrána čeština tady v tom případě a nastavíte si... Přečítání výběru přečte vybraný obsah. Vyberete si rychlost. Přečítání výběru přečte vybraný obsah. Takže můžete velmi pohodlně si nechat předčítat. Pokud umíte nějaký ze světových jazyků, tak samozřejmě můžete používat všechny vlastnosti Siri, což je úžasná věc. Siri umí otvírat aplikace, umí telefonovat na kontakty v kontaktech, umí poslat e-mail, který nadiktujete, umí poslat iMessage a podobně, což znamená, to hlasové ovládání funguje velmi dobře, stačí přidržet home button a pokud tu funkci Siri jako takovou máte zapnutou, což najdete zase v obecném, položte Siri, kde si vyberete jazyk, vyberete si pohlaví, ne prosím vás svoje, ale toho, kdo vám přečítá hlasovou odezvu a vaše jméno, tak s vámi Siri bude s oblibou komunikovat a je to velmi, velmi dobrá škola toho cizího jazyka, protože než se naučíte s ním komunikovat tak, aby vám trošičku rozuměla, tak si budete spoustu legrace a dostanete velmi dobrou zpětnou vazbu. Mimochodem, když už jsme tady v těch nastaveních, tak bych upozornil na několik drobných věcí. První věc, aktualizace softwaru,
což znamená možnost stáhnout si přímo do toho zařízení nejaktuálnější verzi iOS, která je k dispozici pro daný hardware. Je to velice pohodlné, dokonce to může fungovat i přes mobilní data, takže ani nemusíte být na Wi-Fi nebo něco podobného. Má to jednu jedinou drobnou nevýhodu, přestože ty aktualizace bývají velmi malé, řádově desítky megabajtů, někdy stovky megabajtů, tak k tomu, aby se ta aktualizace nainstalovala, budete typicky potřebovat víc než gigabyte volné paměti. Je to z toho důvodu, že vlastně celý ten operační systém se musí rozbalit, ještě jednou do paměti, zaktualizovat, zkontrolovat a pak teprve dochází k přehození těch systémů, což znamená, pokud vám v tom daném zařízení dochází operační paměť, máte tam méně než gigabyte, tak touto softwarovou aktualizací si firmware opravdu nezaktualizujete. V takovém případě ovšem můžete pohodlně ten software zaktualizovat po drátu z iTunes, které to místo nepotřebují, protože si ten firmware rozkladí na počítači a pak ho tam rovnou nahrají jako celek, což znamená, nepotřebujete to extra místo. Takže to je aktualizace a nedostatek místa v tom daném zařízení. Další věc, po které se dlouho volalo a sedmička to přinesla, je konečně velikost textu, to znamená, pokud hůř vidíte, tak zejména u iPhoneu je to velmi příjemná věc, že si můžete zvětšit písmo tam, kde to dané aplikace podporují. Je zase na vývojářích těch daných aplikací, jestli tohle tu dynamiku podporují nebo ne. Pokud je ta aplikace dobře napsaná, používá systémové fonty, tak automaticky podporuje tuhle variantu. Pokud si tam samozřejmě ten vývojář hraje s vlastními fonty a podobně, tak pak záleží na tom, jestli nějakým způsobem reflektuje nebo nereflektuje tuhle tu možnost. A je to velmi příjemné s tím, že ve zpřístupnění je možné zapnout ještě zvětšení a tučný text, což znamená pro lidi s nějakým zrakovým handicapem nebo částečnou ztrátou zraku zase věc, která může výrazně pomoci. A co by si měl asi úplně každý zkontrolovat, je aktualizace na pozadí, která je zase v té sekci obecné, kde zjistíte, které aplikace vám běží na pozadí, i když s nimi aktuálně nepracujete. Jak asi víte, iOS nemá klasický multitasking, aby šetřil výkon procesoru a výdrž baterie, což znamená, pokud s aplikací nepracujete, nekoukáte se na display, tak jí systém automaticky uspí a odebere jí prostředky, aby zbytečně neplýtvala výkonem vašeho zařízení a jeho výdrží. Což má ovšem tu nevýhodu, že pak ta aplikace nemůže fungovat na pozadí. Což znamená, jsou aplikace, jako je například takový instant messaging, kde vy chcete, aby vás lidi mohli kontaktovat i v okamžiku, kdy ta aplikace není puštěná, což znamená, pokud tomu IMku povolím tuhletu funkci, tak jakmile jednou tu aplikaci spustím, tak ona mě udržuje online, což znamená, komunikuje na pozadí a samozřejmě znamená to nějakou spotřebu energie. Takže vidíte, že já typicky mám většiny aplikací, kde tu potřebu opravdu nemám, vypnout ten běh na pozadí, aby šetřil energii a aby to fungovalo. Ani LinkedIn nemusí běžet na pozadí, ani Gmail nemusí běžet na pozadí. Tímto způsobem člověk může minimalizovat spotřebu v klidovém stavu. Zejména je důležité si všímat těch modrých šipiček, které říkají, že ta aplikace nejen chce běžet na pozadí, ale že zároveň chce používat GPS čip, což je jeden z největších šroubů energie v tom zařízení vůbec, což znamená cokoliv, co sahá na GPSku, dramaticky zkracuje výdrž na baterky. Takže jedna věc je, že si zkontrolujete tady v tom seznamu, jestli se něco takového neděje na pozadí. Druhá věc je, že když se podíváte do záložky soukromí, tak v sekci polohovací služby můžete říct,
která z aplikací smí a která z aplikací vůbec má zakázáno na GPSku jako takovou sahat. Což znamená, pokud vám například vadí, že Facebook neustále kontroluje vaši pozici a způsobuje neuvěřitelnou spotřebu energie, pokud je spuštěný, tak mu jednoduše stejně jako já vypnete GPSku a budete překvapeni, že vám iPhone vydrží o hodinu denně déle, díky tomu, že tato věc neprobíhá. Navíc uděláte něco málo pro své soukromí, že u každého postu a u každé aktivity na Facebooku nebude napsáno, kde zrovna stojíte, což třeba Facebook dělá třeba s oblibou. Poslední věc, kterou si teď ukážeme v případě nastavení, je kódový zámek, který se nám ve verzi 7.1 přesunul z té sekce obecné přímo do hlavního menu. Takže pokud stejně jako já budete zoufale v obecných hledat kódový zámek, tak ho tam budete hledat marně, protože nám ho Apple vytáhnul přímo sem, aby upozornil uživatele na to, že kódový zámek je důležitý. Je velice důležitý, protože Apple očekává, že kdo sedí u odemčeného zařízení, je jeho uživatel právoplatný a může tím pádem číst a odesílat e-maily, může vaším jménem dělat spoustu aktivit na sociálních sítích, má přístup ke všem vašim dokumentům, může například smazat všechny dokumenty, které máte uložené na cloudu a podobně. To znamená, je důležité nějakým způsobem chránit to zařízení jako takové, to znamená, tím základem je zapnout kódový zámek a vymyslet si kód. Standardně má Apple zapnutý jednoduchý čtyřmístný číselný kód, což je taková trošku úlitba bohům, aby to bylo pohodlné. Vřele nedoporučuji, protože úlohu odpozorovat čtyřmístný číselný kód je velmi rychlá a triviální záležitost. Tudíž, když ho v kavárně dvakrát, třikrát za sebou zadáte, tak polovina kavárny ví, že máte kód 1.24 a v ten okamžik celá ta ochrana padá a je úplně k ničemu. Což znamená, moje doporučení je, vypněte jednoduchý kódový zámek, řekněte, že bude požadován bezprostředně po otevření, což znamená, když otevřu smart cover, tak je vyžadován kódový zámek. Zapněte smazání dat, což je ta poslední položka, což znamená, že když se někdo snaží uhodnout váš kód náhodně, tak po 10 pokusech se to zařízení zablokuje a smaže. A když zapnete kódový zámek, tak ten zámek můžete napsat libovolně dlouhý. A pokud do něj zadáte jenom čísla, tak obrovskou výhodou je, že při zadávání toho kódového zámku bude zobrazována pouze číselná klávesnice, takže se do toho mnohem trefuje a nebudete muset zadávat tady na té kompletní klávesnici. Což je takový drobný trik, který by vám mohl pomoci. Když jsme u ovládání iPadu, tak nesmíme zapomenout na gesta, která vám mohou pomoci. Takže jedním prstem se klasicky doprava, doleva, nahoru, dolů swipeuje, ať už jsem takhle mezi ikonami, nebo potom v příslušném programu. S tím, že když jsem mezi ikonami a zatáhnu prstem od zhora dolů, tak vytáhnu vyhledávání a budu velice rychle hledat osobu, nebo program, nebo cokoliv, co potřebuji spustit. Takže když chci rychle pustit Numbers a teď nevím, kam, na které obrazovce mám, tak mi stačí napsat prvních pár slov a vidíte, že už tady jako první vyběhla aplikace. Zároveň se prohledávají poznámky, hudba, události, všechno, co vás napadne. Což znamená, velice rychle se můžu dostat k aplikaci, velice rychle můžu vytočit nějaký kontakt ze svého adresáře. Tady je zase změna od verze 7. Apple začal důsledně rozlišovat diakritiku, takže už když napíšete Březina, tak to nenajde Březinu, ale najde to jen Březinu.
Takže budete muset sjednotit ve svých kontaktech, jestli píšete s diakritikou nebo píšete bez diakritiky, aby to vyhledávání našlo všechny uživatele tak, jak je potřebujete. Takže to je svajknutí dolů, rychlý přístup k vyhledávání. Další gesto, které mám k dispozici, když vezmu 4 prsty a vytáhnu spoda nahoru, zobrazí se mi multitasking. To zase tyto více prstá gesta fungují jenom na iPadu. Na iPhoneu toto gesto nahrazuje dvojité stisknutí hombatnu, to samozřejmě funguje i u iPadu. A můžu se takhle dívat, které aplikace běží a jsou spuštěné. V okamžiku, kdy tu aplikaci už nepotřebuju nebo se třeba zasekla, tak tažením nahoru ji vyhodím z toho seznamu a tím vlastně zastavím tu aplikaci, uvolním ty systémové prostředky. Dobrá zpráva je, že kromě iPadu mini první generace mají všechny iPady i iPhony dostatek operační paměti, takže v podstatě relativně jedno, kolik aplikací je tam spuštěno. Systém je sám automaticky uspává, ale přece jenom není špatné z pohledu výdrže baterky jednou za čas vyčistit tady ten seznam, povypínat to, co nepotřebujete, aplikace, do které se chcete přepnout, stačí ji vybrat a klepnout na ní. To znamená 4 prsty od spoda nahoru. Když se chci rychle vrátit do home screenu, tak můžu vzít všech 5 prstů a zatáhnout k sobě, to znamená šup, a vrátím se zpátky na home screen, na první obrazovku s ikonkami a velice rychle vyskočím z aplikace. A nebo 4 prsty doprava doleva můžu při spuštěných aplikacích přecházet z jedné aplikace do druhé a rychle se přepínat. Což znamená, můžete do značné míry eliminovat používání toho home tlačítka, což třeba pro mě osobně je velmi dobrá zpráva, protože se často převracím iPad jedním a druhým směrem, takže vlastně nevím, na které straně ten home button je. Jsem zvyklý používat víc gesta, než ten home button jako takový. Tímhle způsobem pomocí gest můžete snadno ovládat iPad. Mimochodem, co se týče pořádku na ploše, to je nekonečné téma. Člověk tím, že je neustále lákán App Store nějakými novými aplikacemi, spousta z nich je zadarmo, nebo skoro zadarmo, nebo v akci, nebo něco podobného, tak se postupně to zařízení plní a plní ikonkami. Vidíte, že já tady díky svým milovaným dětem mám několik obrazovek her, mezi tím naházené různé aplikace. Snažím se udržovat pořádek aspoň na té první obrazovce, kde mám věci, se kterými pracuji nejčastěji. Na těch ostatních už to tolik neřeším, protože používám vyhledávání k tomu, abych se rychle dostal k dané aplikaci. Ale tady ten pořádek udržuji a co je důležité, můžu dělat skupiny aplikací, které mají něco společného, takže tady vidíte, že mám skupinu fotografování, mám tady aplikace, které používám na úpravy fotografií a v okamžiku, kdy si stáhnu nějakou novou aplikaci, která se týká úpravy fotografií, a teď tady zrovna nic tak jako mega vhodného nemám, tady je jedna testovací, tak ji můžu chytit, přidržím ji prstem, dojedu si na příslušnou obrazovku a položím ji do té dané skupiny. Stejně tak bych mohl zase ze skupiny vytáhnout ven a odjet na obrazovku, na které to chci mít. Znám, můžu vytvářet skupiny. Od verze 7 v té skupině může být libovolné množství aplikací, kdy to bylo omezené, teď už to není, takže vidíte, že některé skupiny mám opravdu docela rozsáhlé. A mimochodem je to i cesta, jak schovat systémové aplikace, které nejdou smazat. Některé aplikace není možné smazat ze systému, jsou povinné, takže zabírají místo na té úvodní obrazovce. Člověk to vadí, říká si, dal bych si tam radši jiné aplikace, které mě víc baví, které rád používám. A tak v takovém případě nejjednodušší je naházet je do nějaké složky, tu složku odlifrovat na další obrazovku a je to v pohodě. Věc, kterou vám musím ukázat, kterou mám opravdu rád, je utilita Airport. Ta je k dispozici zdarma na App Store, je přímo od Apple.
a když ji spustíte, tak vám nádherně zmonitoruje síť a můžete kompletně nastavovat všechny síťové prvky o teplu. Musím říct, že se mi tady v té mobilní verzi nastavují síťové prvky snad ještě pohodlněji než na desktopu. Takže tuhle tu aplikaci mám opravdu velice rád. Stejně tak podcasty dneska už nesynchronizuji přes iTunes. Já se snažím tu synchronizaci minimalizovat, co to je, co to jde. Můžete podcasty přímo streamovat z internetu, aniž byste je stahovali. Takže pokud máte připojení k internetu, tak není problém. Jak vidíte, si pouštět. Teď jsme tam krásně zaseknuli. Zabijeme. Tady vidíte, jak je důležité umět zabít aplikaci, když se zasekne. Takže to je věc, která vám může pomoci a je velice šikovná a užitečná. Máme tady prostor pro dotazy. Jste zatím takový hodně pasivní, tak pokud se chcete na něco zeptat, nestýďte se, využijte chat a zeptejte se, opravdu rád vám poradím. Zatím ještě žádné dotazy tady nemáme, tak bych skočil do kalendáře. A super záležitosti v kalendáři, které vás můžou potěšit. Sedmička přinesla hodně nový minimalistický design, což se někomu líbí, někomu se to nelíbí. To je hodně subjektivní záležitost. Dobrá zpráva je, že v tom týdenním pohledu se velmi dobře manipuluje s těmi událostmi. To znamená, když chci vytvořit novou událost, tak jenom přidržím na daném místě prst, vznikne událost, já ji odnesu na to místo, kde chci, aby začínala, tam ji pustím a těmi koncovými body ji můžu prodloužit, zkrátit, upravit všechna nastavení, zadat místo, zadat název. Super záležitost, strašně jednoduchý. A funguje to. A pak v okamžiku, kdy mám hotovo, a někdo mi zavolá a řekne, já se strašně omlouvám, potřebuji to přesunout ze čtvrt na pátek, tak stačí tu událost takhle vzít, přenesete, pustíte, je přesunutá na další den. Nemusíte nic zásadně řešit. Pokud ji chci zrušit, tak zase na ní přidržím prst a smažu. Upravit, na konci je smazat, hotovo. Velice jednoduchá záležitost. Spousta lidí si stěžuje, že je těžké najít nějaký jednoduchý, dobře přehledný pohled na to, co mě čeká v nejbližší době. Z mého pohledu asi nejlepší pohled je, když kliknete na lupu, tak kromě toho, že můžete zadat to, co hledáte, tak tady máte takovýhle nekonečný seznam toho, co vás čeká. To dopředu i dozadu, tak máte krásný přehled o tom, co máte v kalendáři a je to věc, která vám může velmi usnadnit, zejména na iPhoneu, přehled v těch akcích, v těch záležitostech, které vás čekají. Tak máme tady několik otázek. Doporučil byste nějaký zahraniční podcast okolo Apple světa? Jsou jich tisíce, já teď v tomto okamžiku bych nerad jmenoval jeden, který mám jakoby ze všech nejradši, ale Macworld dělá super podcasty, TechCrunch dělá super podcasty a často se věnuje těm Apple věcem a aplikacím a podobně, Dignation, whatever. Ten seznam je velmi dobrý a dlouhý a když si zadáte do Apple Store, tak určitě objevíte něco, co bude vám vyhovovat podle toho, co máte rádi. Tak, další dotaz. Mám nový MacBook, zajímalo by mě, jaký používat kalendář se synchronizací Gmail nebo Gcal a iPhone. Technicky za to můžete bez problémů používat systémové kalendáře. Není v tom žádný zásadní rozdíl ani na Macu, ani v počítači.
V případě iPadu nebo iOS zařízení je to velice jednoduché. Vlezete si do nastavení pošta, kontakty, kalendáře, dáte přidat účet, řeknete, že používáte účet v mailu, zadáte svoje osobní údaje a v okamžiku, kdy to máte, tak pro ten Gmail nastavíte, které služby chcete používat. Znamená, když zapnete kalendář, tak začnete používat kalendář Gmailu. A když to samé uděláte na Macu i na iOS, tak se vám vlastně s obou dvou zařízení pracuje vzdáleně s tím kalendářem a synchronizuje se kalendář s tím Gcalem, takže máte všude aktuální data. Já osobně používám iCal, napojený na iCloud, takže vidíte, že jsem povypínal tyhle ty služby u Gmailu, odkud používám jenom e-mail a mám je pozapínané u iCloudu. Je to velmi jako subjektivní záležitost, co komu vyhovuje. Já tady nechci tvrdit, že iCloud je jediný správný řešení, pokud vám vyhovují služby od Gmailu, používejte je, ale vřele doporučuji používat jenom jednu z těch služeb pro danou aplikaci, což znamená používat kalendář jenom z Google, nebo jenom z Exchange, nebo jenom z iCloudu, nebo jenom od někud jinak. V okamžiku, kdy zkombinujete víc těch služeb, tak pak tu událost zapíšete do jednoho kalendáře, ona se vám zasynchronizuje s jednou službou, když si myslíte, že má být v té druhé, začnete to tam hledat, ono to tam není, máte pocit, že se to nesynchronizuje, ono se to synchronizuje a podobně. Což znamená, je rozumné používat jenom jednu z těch služeb. Jaká je podle vás nejlepší GDT aplikace pro iPhone, iPad? Musím říct, že osobně Get Things Done úplně nepoužívám, takže asi nejsem úplně ten nejlepší rádce. Ono hodně záleží na tom, na jaké úrovni to chcete dělat. Když jsem s touhle metodou já osobně experimentoval,